Čus, já jsem zpět s novým videem a dneska to bude asi trošku něco jiného, než byste ode mě normálně čekali. Asi spousta z vás ví, že jsem po zranění a že pořád ještě nemůžu jezdit na dirťáku, dělat triky, podobné věci, ale na kole už jezdit trochu můžu, takže jsem teďka na pár dní vyrazil na bikepacking a samozřejmě vás vezmu na tuhle tu cestu sebou. Kam jdete? Do Děčína. A jedem. No a právě teď se nacházím na nejsevernějším místě České republiky. Je to ve Šluknovském výběžku a vyrazil jsem sem dneska ráno, jel jsem vlakem přes Děčín. Už sama ta cesta byla skvělá, ten vlak potom jede přes Český a Saský Švýcarsko, takže už tam ty výhledy jsou skvělý. No a potom jsem to měl nějakých 10 kilometrů až na tohle z toho nejsevernější místo naší republiky. A to bude vlastně startovací bod té mojí cesty. Vybral jsem si cestu napříč Českou republikou, takovou tu light verzi, to znamená ze severu na jich. Mám to zhruba na nějaký 3-3,5 dne. Uvidíme, jak rychle mi to půjde. Takže samozřejmě na tuhle cestu vás vezmu sebou a pojďme vyrazit směrem na jich. Kilometrů a musím říct, že ta cesta je zatím úplně super. Krásné silničky nahoru dolů, skoro bez provozu, v krásné přírodě. Jsem tam nějaká cyklostezka, jsem tam nějaký lesní úsek, takže za mě špička. Kdyby vás zajímalo vlastně celá ta cesta, tak ta trasa, pokud se nic nepokazí, tak celý to budu mít nahraný na Stravě, takže pokud vládnete touhletou aplikací, tak se tam na to můžete podívat. No a já mám zhruba ještě takový 2 hodinky, takže ještě chvíli pojedu a potom budu muset někde doplnit zásoby a potom samozřejmě začít taky hledat nějaký místo, kde dneska přenocuju, takže zatím ještě jedem dál. Já jsem vyhlídnutý tenhle rybníček na mapě už nějakou chvíli, dokonce jsem tady dal i rychlou koupačku, ale bohužel není tady nějaký úplně moc dobrý nebo vhodný místo na spaní, takže ještě musím jít někam dál a hledat něco jiného, tak doufám, že něco najdu. Řekl bych, že to dopadlo úplně klasicky. Tak dlouho jsem hledal, až jsem nic nenašel, takže tohle to bude můj domov pro dnešní noc. Ale našel jsem si tady pěknou mechovinu, takže to budu mít hezky měkký. Takže tady dneska přečkám noc. Jo a mám ještě takový tip pro vás. Určitě není dobrý na takovýhle výlet jezdit s nějakým batohem, jakože na celý den, to je fakt to nejhorší, to je totální zlo. Ale je dobrý si nějaký baťůžek, nějaký sáček prostě na záda přibalit. Já mám třeba něco takovýhleho, protože je to super na to, že když večer si třeba jdete nakoupit na večeři a na snídaní zároveň, tak si tohle můžete vytáhnout, dát si do toho věci, převíst si to na místo a potom to se zbalit do té tašky a potom celý den to vlastně vezu v té tašce vzadu. Ale dneska jsem nakonec ujel asi 100 kiláků, skoro rovných.
Měl jsem vlastně tři takové záseky s tím, že ten poslední byl skoro největší, protože jsem to chtěl na sílu dojet co nejdál a pak jsem zjistil, že asi 35 km přede mnou už nebude otevřena žádná sámoška, už bych si nekoupil žádný jídlo. Takže jsem se musel vrátit nebo si trošku zajet, zajel jsem si něco přes 10 kiláků. No a teďka si tady jdu uvařit a pomalu přečkat první noc. Dobré ráno. Hele, musím říct, že překvapivě se tady spalo fakt dobře. Vlastně celou noc mě nic nezbudilo. Mech, hele, krásně měkej. Pohoda. Právě v Benátkách nad Jizerou, mám za sebou dneska asi 40 km a mám v plánu vlastně minout Prahu z východu, takže budu pokračovat teď dál směrem na Benešov a potom dál na jich, uvidíme, kolik toho dneska najedu. Já mám na to vlastně celý den, takže jsem na to zvědavý, kolik toho zvládnu. No a zatím je krásný počasí, takže to ježdění je fakt za odměnu, takže jedem dál. Hele, tak pro dnešek mám hotovo a byl to opravdu teda dlouhý den. Nakonec jsem to vyhecoval a ujel jsem nějakých 180 km, což je vůbec nejvíc, co jsem za jeden den kdy ujel. Dojel jsem až do města Tábor, kde jsem se suprově vykoupal, v centru je krásný rybník nebo jezero, to bylo parádní. No a našel jsem si tady místo, vlastně je to těsně kousek za městem. Tady řeka Lužnice a v podstatě je to takový místo, hele, tady pod stromem, tamhle nějaká cesta, takže chtěl jsem, abych nebyl úplně vidět, takže budu tady za tím stromem, tady si to nějak rozložím a myslím si, že tady to docela v pohodě, asi přečkám tu noc, trošku si tady musím vyslat tou trávou, abych to měl pěkně měkký, tak jako včera. Ale tak druhou noc mám za sebou. Musím říct, že se mi tady spalo fakt super. Zase nic mi tady nerušilo. Pěkně jsem si to vyslal tou trávou, takže jsem to měl i hezky měkký, takže super. Ale takhle vypadá to místo, kde jsem spal. Rozhodně všude, kde zůstávám, tak nic tam po sobě nenechávám. Samozřejmě žádný odpadky. Ale snažím se to i nějak začistit, aby opravdu ani nebylo poznat, že tady někdo byl. Což si myslím, že je fakt důležitý. No a vyrážím na cestu. Nevím, jestli to dneska doťuknu, myslím, že by se to dalo dát, ale docela jsem si přispal, takže už je docela pozdě, už 8, takže musím jet a uvidíme, buď to bych mohl dojet dneska večer, nebo si dám ještě jednu noc a dorazím prostě další den někdy dopoledne.
Tak já jsem konečně projel Český Budějovice, což byl takovej můj dopolední cíl. Musím říct, že to ráno, že to bylo fakt bolavý, že včera, jak jsem to natáhnul cestu, tak opravdu to cítím v těch nohách. Ale mám za sebou něco přes 60-65 kilometrů. No a teďka v podstatě vyjíždím na takový poslední etapy téhle cesty, protože Český Budějovice jsou víceméně poslední takový velký město na téhle cestě. Bohužel se trošku, tady tamhle je to podle mě docela dobře vidět, se začalo trošku kazit počasí, mají přijít nějaký bouřky, už docela dlouho pršelo, takže jsem nějakou dobu už čekal ve městě, takže uvidíme, jak to půjde. No hele, je to asi tak 10 minut, co jsem říkal, že doufám, že nebude moc pršet a už se tady schovávám pod stromem, leje jako prase a bohužel jsem nenašel žádný lepší místo než tohleto, takže abych nebyl úplně durh, tak se tady chvíli schovám. Bohužel je tohle, co k tomu patří, no, tak doufám jenom, že to nebude úplně nadlouho a že to rychle přejde. No. Právě dorazil do města Rožmberk nad Vltavou a neměl jsem to sice úplně v plánu, ale dneska v noci si tady vezmu penzion, protože mě vlastně docela překvapilo to počasí. Několikrát jsem promoknul, hrozně jsem pořád čekal, takže doufal jsem, že původně dojedu dneska až do cíle, ale potom se to ukázalo jako nemožný. Takže dneska si dám noc tady a zítra bych měl mít nějakých zbývajících zhruba 30 kilometrů, dneska jsem ujel něco kolem 115 nakonec, takže zítra bych to měl mít opravdu za odměnu a musím říct, že těch posledních pár kilometrů tady bylo opravdu nádherných, tady šumavská krajina, krásné silničky, prostě v lese nikde nikdo, takže to bylo parádní. Vyšší Brod je poslední městečko na mojí cestě a musím říct, že jsem fakt rád, že jsem si to nechal na dnešek. Je to opravdu za odměnu, jak jsem říkal, krásný počasí, pěkný kopečky, super příroda, takže teďka už je to vlastně tady jenom do kopce posledních nějakých 8 kilometrů, takže já jdu hledat cíl svojí cesty. Ale tak já myslím, že už to vidím, že jsem tady na místě. Ale tak jsem tady na nejjižnějším místě České republiky 3 dny později a musím říct, že tuhle cestu jsem si moc užil. Pokud jste nikdy na takovém bikepackingu nebyli, na takovéhle turistice, tak můžu jedině doporučit. Mám z toho spoustu zážitků, spoustu emocí. A ten důvod vlastně, proč jsem na tuhle cestu vyrazil, je protože samozřejmě kvůli svojí operované klíční kosti ještě nemůžu úplně dělat to, co mám nejradši, samozřejmě dirty, bikeparky a podobné věci, ale myslím si, že to byla skvělá volba, moc jsem si to užil a můžu to jedině všem doporučit. Tak jo, hele, to už bude všechno pro tohle video, myslím si, že to bude docela dlouhý, doufám, že vás to bavilo a já se budu těšit zase příště na viděnou. Mějte se pěkně a čus!